Tak dobrý podvečer, dámy a pánové, studenti, studentky, vážení příznivci fyzikálních čtvrtků. Dovolte mi, abych vás jménem Fakulty elektrotechnické a katedry fyziky přivítal na dnešním již 591. fyzikálním čtvrtku. A je nám nesmírnou ctí, že vlastně naše pozvání dnešní přijal pan doktor Jan Chochol z firmy Onsemi, až z Rožnova pod Radhoštěm, takže doufám, že cesta probíhala v pořádku. A je to jeho vlastně první přednáška v rámci fyzikálních čtvrtků zde, tak jenom pana doktora v rychlosti představím, že jeho alma mater je Vysoká škola báňská, pokud se nemýlim, a vystudoval tam i ten doktorát. Dneska si pro vás připravil přednášku na karbid křemíku, takže doufám, že se vám to bude líbit a děkujeme, že jste přišli v takhle hojném počtu. A pane doktore, je to vaše a ještě jednou děkujeme, že jste přijal pozvání. Dobře. Děkuji za pozvání, děkuji za úvod a krásné odpoledne, vážení příznivci fyziky. A dnešní téma je tedy karbid křemíku s podtitulem Nazelenalá revoluce. O čem se dneska budeme bavit a zkusím trošku obšírněji ten úvod obecně do polovodičové techniky a výkonové elektroniky. Podíváme se trošku na ty základní součástky, které jsou tam potřeba a hlavní je tedy, proč ten karbid křemíku, jeho vlastnosti a jeho důsledky, které vedou pro to, proč se chce používat pro různé součástky. Podíváme se taky na ty různé výzvy, které nás čekají při výrobě karbidu křemíku a součástek z karbidu křemíku. Jedna část bude poměrně techničtější, je to skutečně jako publikovaný paper na superjunction diodu. A podíváme se a závěrem si řekneme něco o tom, co to znamená teda ta nazelenalá revoluce v kontextu toho polovodičového průmyslu. Přednášet vám tedy budu já, děkuji za úvod. Jmenuji se Jan Chochol, studoval jsem na Báňské a současně také na Dalhousie University v Kanadě. Pracuji v Onsemi jako SIDS Development Engineer a pracuji tedy v Rožnově pod Radhoštěm. Co to obnáší být SIDS Development Engineer a kde je Rožnov pod Radhoštěm, bude v závěru přednášky. Ten svět polovodičů a výkonové elektroniky. Mně vždycky přijde, že když se bavíme o polovodičích, tak ta debata spadne k počítačům, čipům. Potřebujeme 12-nanometrový proces, 5-nanometrový proces a podobně. O tom se dneska bavit nebudeme. Dneska se budeme bavit o tom, jak a kam poslat vaty, ne byty. A v té výkonové elektronice se prostě obecně bavíme o tom o řízení a přeměně elektrické energie, což může být DC-DC z různého napětí, tedy různé měniče, AC-AC konvertory, AC-DC usměrňovače a DC-AC střídače. Před pár lety bych tenhle diagram asi nakreslil lineárně. Budeme mít nějakou výrobu, distribuci, spotřebu. Myslím, že v současné době už to není dané pravidlo. Přidala se tam do toho ta ukládání elektrické energie a všechno je najednou propojené. Můžeme mít výrobu a současně vedle toho ukládání následnou distribuci, anebo potom ukládání těsně vedle spotřeby nebo přebytky spotřeby a podobně. A veškeré ty propojky, ty zelené kuličky nakreslené tam, tak to je tam, kde nastupuje výkonová elektronika, kde potřebujeme něco někam převést, řídit, jak to tam teče a podobně. A proč ten karbid křemíku chceme používat tam, kde se dosud používal čistý křemík nebo jiné struktury, transformátory a podobně? Protože umožňuje účinněji řídit a přeměňovat elektrickou energii než ten křemík. Tam je to hlavní srovnání, je to prostě polovodičový materiál, hlavní srovnání vždycky bude s křemíkem. A co to znamená účinněji? Znamená to, že máme nižší ztráty při spínání vysokých výkonů. A také to znamená, že můžeme z karbidu křemíku dělat menší a lehčí moduly, které nepotřebují aktivní moduly, aktivní chlazení, ale stačí jim třeba chlazení vzduchem. Což nemusí se zdát na první pohled jako nějaká obrovská výhoda, ale jako se ukazuje, že to dokonce může být jeden z těch prodejních artiklů toho karbidu křemíku. Karbid křemíku zvládá vysoké teploty, což ho předurčuje pro náročné aplikace. A obrovskou výhodou je to, že je dostatečně podobný křemíku, který můžeme použít stejný nebo velice podobný postup výroby součástek. Využijeme existující infrastrukturu k tomu, abychom vytvářeli lepší součástky. Karbid křemíku se používal už dříve, a to buď jako třeba UV ledky, je to stále zkoumaný materiál v nelineární a kvantové optice, je to také substrát pro další materiály, hlavně ve výzkumu, protože materiál je to pořád poměrně drahý, je takže jako substrát pro gallium nitrid nebo pro grafény.
A použití, protože vyrobit prekurzor nebo vyrobit práškový karbid křemíku není tak náročné a je to 9 na Mohsově stupnici, takže se používá jako různé brusiva nebo brzdové kotouče a taky jako balistická ochrana. A v těch aplikacích, ve kterých se budeme v dnešní přednášce bavit a o kterých se budeme točit, tak se pohybujeme v napěťových rozmezích zhruba někde od 400 V po nějaké, dejme tomu, 3 kV, ale spíš se budeme držet v té hodnotě 600 až 1200 V. A to použití je skutečně široké, ať už tedy pro trakce, pro vlaky, metra, solární invertory, nabíjení elektromobilů, elektromobily samotné, řízení motorů v průmyslu nebo i tedy v elektromobilitě, tak tam všude skutečně ten karbid je mnohem lepší než ten, než křemík. Tady ještě jenom ten poslední obrázek je tady vedle, který nemá dané napěťové rozmezí a to je taková představa rover na Venuši. Rover na Venuši bude potřebovat součástky z karbidu, protože nic jiného nevydrží takové vysoké teploty. Obecné vlastnosti karbidu křemíku, tak je to tedy sloučenina, jak napovídá název, sloučenina křemíku a uhlíku. A je mimořádně chemicky i mechanicky odolný s výbornou tepelnou vodivostí. To, že je mimořádně chemicky a mechanicky odolný, nám dělá trošku problémy v tom, když něco chceme vyrábět, ale ta výborná teplotní vodivost zase předurčuje k tomu, že by je dobrým kandidátem pro výkonovou elektroniku. Karbid křemíku můžeme mít v několika různých, několika stovkách, dokonce myslím, že to číslo není ani omezené, polytypů 3C, 4H, 6H, 15R, to udává si kubickou, hexagonální nebo rombohedrickou strukturu. A ten 4H polytyp je ten, který je nejlepší pro tu výkonovou elektroniku a ten, který používáme. Rozdíly mezi těmi polytypy jsou výrazné, a to už jak v těch elektrických nebo materiálových parametrech. Ten 4H SIC má široký zakázaný pás 3,26 elektronvoltů a má důsledkem toho širokého zakázaného pásu je to, že má nízkou koncentraci vlastních nosičů náboje. A také nepřímým dalším důsledkem je to, že je opticky propustný, což na obrázku vypadá hezky, ale dokud to nevidíte naživo, tak neuvěříte. To je prosím deska z karbidu křemíku a skutečně vidíte, že mě vidíte. Obecně ten 4H SIC má tedy hexagonální strukturu, a což nám taky způsobuje to, že má anizotropii podél os. A taky to znamená, nebo struktura SIC přetručuje to, že máme SI stranu a C stranu. Horní strana desky, tak jak teďka nevím, která, samozřejmě podle popisu bych to asi našel, jedna strana je ukončená atomy křemíku, druhá strana je ukončená atomy uhlíku. A pro součástky, ty nejčastěji vyrábíme na té horní straně, na té SI straně. Hezký graf, skutečně měření z transmitance, máme tu optickou propustnost, je tedy změřenou, je tam krásně vidět na 3,2 elektronvoltech, že ta propustnost padá dolů a i tak ta zelená barva, zelenkavá barva toho karbidu je tam vidět. Ve srovnání s ostatními polytypy a s tím křemíkem je ten 4H SIC nejlepší, protože má nejvyšší hodnotu zakázaného pásu, má vysokou elektrickou mobilitu nebo mobilitu elektronů. Křemík má vyšší, ale ne o tolik. A současně má obrovské karbid, má obrovské kritické pole. Třeba 6H má vyšší, ale zase má nízkou mobilitu, takže ho nechceme používat. A skutečně to kritické pole, důsledky toho se podíváme na dalších slajdech, 10x vyšší než ten křemík. A ve srovnání s tím, jak to vlastně přeturčuje, které vlastnosti přeturčují dobré použití součástek, tak ten 4H SIC, tedy nakreslený modrou linkou, tady má vysoké kritické elektrické pole, jak je v tabuci vidět, má široký bandgap, vysokou saturační rychlost elektronů, my ty elektrony urychlujeme v té součástce, ale jde to jenom do určité hodnoty, ale karbidy má vysoko, má vysoký botání a vysokou teplotní vodivost. Pokud vám součástka teče ve vaší aplikaci, tak už máte mnohem jináčí problémy, takže ten botání je spíš na obtíž při výrobě, ale ta vysoká teplotní vodivost je zásadní.
A teďka, abychom skutečně docenili to, proč je potřeba, nebo proč ten karbit má takové výhody oproti křemíku, tak jsem si dovolil udělat takový zjednodušující slide. Je to zjednodušení prakticky na hranici použitelnosti. Ale představuju si to jako, my tomu, tři kostičky lega na sobě. Máte kostičku substrátu, máte kostičku driftu a kostičku součástky. Pro drift jsem nenašel český název, takže budu držet ten anglický, budu držet drift. Substrát, spodní kostička, chceme ho mít co nejvíce dopovaný, aby měl co nejnižší odpor. Základní tloušťka desky, se kterou pracujeme, 350 mikronů. Nakonec po všech procesech ji zbrousíme ještě na 100 mikronů a ze spodní strany nadoplňujeme kontakt. Drift, ta druhá kostička na sobě, tak ta je tak středně dopovaná a tu tloušťku její kontrolujeme podle toho, jaké závěrné napětí potřebujeme. Jestli ta součástka musí vydržet 650 nebo 1200 nebo 3 kV, tak podle toho bude mít jiné tloušťky toho driftu. A nakonec v tenké horní vrstvě, to může být skutečně ten jeden mikron nebo pár mikronů, tak tam je ta součástka, tam je ta vyrobená součástka těmi polovičovými procesy, implantací, fotolitografií. Může to být dioda, transistor, a je to ta komplexní struktura. Tam přichází ten engineering, tam přichází ten návrh součástky. A v momentě, kdy ta součástka je zapnuto, tedy součástka je třeba v diodě přepolovaná ve správném propustném směru, nebo u transistoru přivedeme napětí na hradlo, součástka je zapnutá a má nějaký vlastní odpor. Ten odpor se snažíme minimalizovat, ale prostě součástka nějaký vždycky bude. A pod tím máme ty dvě kostičky, máme ten drift a substrát a obě dvě tam přidávají odpor. Jo? Ten substrát tam je skutečně proto, aby to celé drželo. Tam přidává odpor. Drift tam v tuhle chvíli přidává odpor, radši bychom ho tam neměli, ale my ho potřebujeme v té třetí fázi, nebo v té fázi, kdy ta součástka je vypnutá. Kdy chceme, aby ta součástka nepropouštěla proud, aby blokovala napětí. Takže součástka je v režimu vypnuto. A ten drift je tam proto, aby nám rozložil elektrické pole. My vlastně ze substrátu nebo na substrátu je kladné napětí, my vytahujeme všechny elektrony z té driftové oblasti a roste nám elektrické pole uvnitř té driftové oblasti. Roste jak jakoby směrem nahoru, což je tahle ta hodnota, a tak i vlastně do kraje. Roste do kraje, dokud nenarazí na ten drift a pak už může růst jenom nahoru. A jakmile roste nahoru nad kritické pole, dochází k lavinovému průrazu, součástka přestává vést, takže ten drift začíná vést lavinovým průrazem, přestává blokovat. Takže my ten drift musíme mít skutečně nějak tlustý, abychom dokázali mít třeba blokovat těch 1200 V. Takže ten drift tam být musí, i když nám v zapnutém směru přidává odpor. A ten důsledek tady, a jestli chci něco, abyste si odnesli z téhle přednášky, tak tenhle ten slide, pak můžete klidně jít domů, teda doufám, že nepůjdete, ale tenhle ten slide. Kdybychom chtěli udělat 1200 V součástku z křemíku, což se dělá, existují, používají se, není problém. Ale máme substrát, máme spodní kostičku, s tím nic moc neuděláme, prostě tam být musí. Máme součástku, taky tam být musí, ale máme tam tu driftovou oblast, se kterou si můžeme teďka hrát, můžeme měnit materiál tedy. A u křemíku bude mít tloušťku 100 mikronů a bude mít koncentraci dopantů 1E/15 zhruba. U karbidu máme zase substrát, součástku a mezi tím máme driftovou oblast, která má jenom 10 mikronů, tedy 10x menší tloušťku pro 1200 V a koncentraci 1E/16, 10x vyšší koncentraci. Co tedy znamená, že tou vyšší intenzitou elektrického pole, který ten karbit je schopen vydržet, než dojde k nějakému průrazu, je, že můžeme použít tenčí a více dopovaný drift dohromady 100x zlepšení odporu. To prostě to je to gro toho karbidu. To je to, proč se na něj kouká. Protože je schopen blokovat vysoké napětí, vydržet vysoké proudy, pracovat v vysokých teplotách a současně si držet nízký odpor. Když má nízký odpor, máme v aplikacích nízké ztráty. Často se právě tohle zakresluje do grafu, kde máme na jedné ose průrazné napětí, na druhé ose máme specifický odpor a máme nějaké teoretické limity, 1D limity toho materiálu. A křemík má na téhleté směrnici, karbit má na téhleté směrnici posunuté. Dokonce, abychom měli nějaký vertikální osu stejnou, tak bychom to museli trošku interpolovat, ale je tam skutečně vidět to stonásobné zlepšení, které ten karbit přináší, že prostě pro 1000 V součástku bude mít specifický odpor
křemík nějakých 100 miliomů na centimetr čtvereční a karbid bude mít někde pod jedničkou. Takže to je skutečně to gro toho karbidu. Samozřejmě není to jenom o tom driftu. Ta součástka, tady znázorněný tedy MOSFET, dostaneme se k tomu, ale pro jiné napěťové hladiny můžou být ty hodnoty odporu jiné. Takže pro ty nižší 612 V, má smysl skutečně jít do toho engineeringu, dát si tu práci, tu součástku navrhnout precizně a skutečně vyladit ji tak, ať má co nejnižší odpor, protože ta součástka je to ten hlavní zdroj odporu. Naopak, když půjdeme do vyšších hodnot, tak tam už ten drift je tlustší a přidává, a tady v tom případě je to za pětkrát větší odpor než zbytek těch kostiček. Takže i tam potom musí přijít nějaký engineering do toho, jak ten drift navrhnout, aby měl co nejnižší odpor a současně co nejvíce blokoval. Dobrá. Jak tedy karbid vyrobit a jak vyrobit SID součástky? Něco je na poustrech, na poustru, ale projdeme si to jen tak ve zkratce a o každém kroku si něco řekneme. Začínáme z nějakého prekurzoru, tedy z nějakého karbidového prášku. V peci z něj uděláme puky, boule, ty nařežeme na puky, naorientujeme všechno. Potom přijde na wafer slicing, nařežeme to na desky. Na deskách narosteme epitaxy, to je ta druhá kostička, ta driftová oblast. A na těch vyrobíme součástku, součástky vyřežeme, zabalíme a můžeme to cpát do aplikací. Vypadá to jednoduše, ale ani jeden z těch kroků není jednoduchý. Prekurzor pro SIDS. Vzniká to tedy z uhlíku a z křemíku, takže potřebujeme nějaké ty materiály, které to obsahují. Používá se koks a písek. A víceméně takový trošku ostravský proces. To skutečně ve velkých vagónech se to dá dělat. A vychází to z Aitchisonova procesu. 19. století, konec 19. století, ze směs písku a koksu, není to síra, je to uhlík, pardon, se zahřeje pomocí grafitových elektrod až na nějakých 2500 stupňů a vznikají tam ty různé konkrece toho SIDS a jako byproduct je tam oxid uhelnatý. A ten SIDS můžeme dál namlít na požadovanou frakci a máme čistý SIDS prášek. Dalším procesem, kterým se začal vyvíjet a ze kterého potom vznikl proces, který používáme teďka, je Lellyho proces, když byl ten prášek SIDS je sublimován a usedá na chladnější části komory. A ten Lellyho proces umožňoval vyrábět, stále umožňuje, to můžete ho používat, umožňuje vyrábět malé, ale velice, velice kvalitní krystaly, ale taky vyrábí různé polytypy. Takže se přišlo ten ustálený proces, který teďka běží, je PVT systém, Physical Vapor Transport. Vycházíme z AlphaSIDS prášku, který je naložený do grafitové lodičky a nad tu grafitovou lodičku přichytíme seed krystal. Krystal s požadovanou orientací, s požadovanými vlastnostmi, s požadovanou velikostí. Má v sobě nějaké další napětí, může se taky odleptávat, může nám taky vysublimovat. A celou tu komoru indukčním ohřevem zahřijeme na 2500 stupňů skoro za sníženého tlaku v argonové atmosféře s příměsí dusíku, protože ten dusík je jeden z těch dopantů, které v karbidu používáme a my ten substrát chceme mít co nejvíce dopovaný, přidáváme tam dusík. Procesně je to opět, tam musí do toho vstoupit ta inženýrská práce, design TPC, design té horké zóny, pozice krystalu a prášku vůči sobě, teplota a teplotní gradienty, jak vlastně to zajistit, aby nám karbid nejlépe se deponoval na ten seed a tlak a tok plynu. A vycházíme tedy ze SIDS prášku a to, co se vyndá z té komory, je SIDS boule. Česky to taky nějak nepřekládáme, je to prostě SIDS boule, skutečně je to takové kulaté, nebo spíš zaoblené hrany. Musí se to zorientovat, protože chceme mít tu správnou krystalickou orientaci, chceme podle rentgenu, a seřízne se to, přidělá se ta fazeta, aby se vědělo, jaká krystalická orientace to je. A máme to připravené na wafering. A tady pro srovnání, a je tam jedno velice důležité číslo, to bude ta cena desky, ve srovnání s tím, jak vyrábíme křemík,
křemíkový materiál pro výrobu desek a jak vyrábíme karbidový materiál pro desky. U křemíku používáme tažení čochralského metoda, prostě vytáhneme několika metrový krystal, 8-palcový, 12-palcový. A cena desky u křemíku pohybuje někdy $20. U karbidu křemíku nám místo 3-metrového krystalu naroste nějaká jako taková 5-6 cm boule. A to taky potom určuje to, že máme tu cenu desky kolem $1000. To je takové to. Samozřejmě každý dodavatel, každý výrobce si má tu cenu sám spočítanou, ale obecně taková, můžete brát přes palec $1000. A růst je pomalý, malý krystal, musí se to opakovat. Je to škoda, že uhlík a křemík netvoří taveninu, se rozpustí 50%, tvoří zhruba nějakých 15-18%. Samozřejmě jsou výzkumy na to, jak tu taveninu upravit tak, aby bylo schopné rozpustit 50-50 uhlíku a křemíku a mohli bychom karbid táhnout stejným způsobem, jako táhneme křemík. V současné době je to bohužel ještě možné není. Tak, máme ten puk. Tady máme ten puk a potřebujeme nařezat na ty jednotlivé desky 350 mikronů. Dá se sic řezat, i když je na Mohsově stupnici je to 9. Prakticky jedině, čím se dá řezat, je diamant nebo jiný karbid. A, takže dá se řezat i drátem v diamantové suspenzi, ale tohle vede ke ztrátě materiálu. Prostě ztrácíte prořez. Tam, kde máte ten drát, tam už nemáte karbid potom. A při ceně toho materiálu taková, jaká je, tak je skutečně záhodno to eliminovat. Takže inženýrské řešení, použijeme laser. A je to Cabra proces, který tak se nazývá, tak je to od dodavatele nazvané. A Linka v Rožnově je jedna z prvních na světě, kdo to má kvalifikované. Fokusujeme infračervený laser do hloubky asi těch 350 mikronů 500, protože ještě něco budeme brousit a leštit. A tam dojde k generaci třetí harmonické frekvence a tří fotonové absorpci, tedy z toho IR laseru, který není absorbovatelný v karbidu, dostaneme vlnovou délku, která je absorbovatelná v karbidu a je tam taková energie najednou absorbovaná, že máme dost energie na to, abychom porušili vazby a ta deska se oddělila. Ono se poruší ty vazby a ultrazvukem to zatřepeme a ta deska nám odskočí. Pak to jde samozřejmě na zbroušení a vyleštění, což je tak samo o sobě dost náročný proces, zaměstnává spoustu lidí, ale výsledkem máme tedy zbroušenou, vyleštěnou desku, která je připravená na to, abychom na ní mohli růst epitaxní vrstvu a v té epitaxní vrstvě vyrábět součástku. Z 5 cm puku tedy dostaneme nějakých 100 desek. Epitaxní proces je tedy to, tam, jak vlastně si narosteme další vrstvy, jak tam přidáme další kostičky. Jak se mě v tom diagramu zjednodušeném, máme ten substrát, který jsme si nařezali, vyleštili. Na něm rosteme epitaxní vrstvy se stejnou krystalickou mřížkou, ale můžeme tam dávat jiné dopování. Můžeme zachovat to N, nebo můžeme tam přidávat i P dopanty, ale to jsou specifické aplikace. Je to CVD proces s chemickou depozicí pár, prekurzory silan, propan, vodík, opět za vysokých teplot 1650 stupňů. A můžeme tam přidávat tedy hliník pro P dopanty, abychom měli jirovou vodivost, anebo dusík pro N vodivost s požadovanou koncentrací. Specifikem, který vychází z toho, že ten karbid je v šestračné soustavě, v hexagonální soustavě, je to, že kdybychom to řezali, všechny desky bychom řezali rovně podél osy, tak nám při té CVD metodě, při tom dosedávání z těch plynné fáze, můžou ty molekuly SIC dosedat pod různým úhlem. To nechceme. Vznikaly by nám jiné polytypy s jinými vlastnostmi, než chceme. My chceme ten 4H SIC. Proto se ty boule, ty puky, musí řezat pod úhlem. Standardně se používá 4 stupně. Dřív se používal 8, teď už je, myslím, že 4 stupně ustálené. A tím pádem nám vzniknou takové schodky. Schodky v těch SIC vrstvách a ta molekula, když přiletí z té plynné fáze, má jenom jediné místo, kam si může sednout a to je právě do toho schodku. Takže si sedne v té správné orientaci, vzniká nám ten správný polytyp. A to, co jsem prostě u toho karbidu je ještě neodstranitelný problém, je to prostě tak, jak to je.
cena desky s tou epitaxí mnohem, mnohem převyšuje cenu zbytku toho procesu. Prostě ten materiál je pořád, pořád drahý. Tak, a nejenom, že je drahý, ale ani není bez defektů. A asi ještě dlouho nebude. Růstem epitaxe jsme schopni nějaké defekty, které jsou v tom substrátu přítomné, zahojit, ale zase ta epitaxe si jiné vytváří. A víceméně v once my už na to máme proces, jak to dělujeme. Víme, které defekty zabijí součástku, když na ní nějakou vyrobíme, tak prostě nebude fungovat. Říkáme killer defekty a říkáme non-killer defekty. Používáme optickou klasifikaci, abychom věděli, kde je. Můžeme skutečně celou desku proskenovat a získáváme takovéhle obrázky. A víme, že killer defekty, non-killer defekty. Samozřejmě jsou tam nějaké další jevy. Ty non-killer defekty můžou nějakým způsobem přispívat k změně elektrického chování té součástky, ale víceméně tu klasifikaci killer, non-killer máme nějak zmáknutou. Co se dá používat pro engineering a pro jako výzkum, vývoj? Jediné, co leptá karbit, jsou silné zásady, a to ještě v nějakých 500-600 stupních. A ty právě krásně rozleptávají ty defekty, které jsou na tom substrátu nebo na té epivrstvě, a podle tvaru toho výleptu jste schopni určit, jaký defekt tam je. Jak vyrábíme součástky? Základní procesy jsou naštěstí dostatečně podobné tomu křemíku. Jsou tam ale specifika. Jako P-typ používáme hliník anebo bor. Bor v menší míře, hlavní je hliník. A jako N-typ používáme dusík anebo fosfor. Když chceme implantovat vysoké dávky, například pro kontaktní vrstvy, potřebujeme vysokoteplotní implantaci, protože ten implant vlastně my bušíme jontovým svazkem do té desky. A my tu desku poškozujeme. Potom ji za vysoké teploty vyžíháme, deska se spraví, implanty se zabudují do mřížky a přispívají k té elektrické vodivosti. Ale pokud tam použijeme skutečně vysokou dávku, tak se ta mřížka už nedokáže zahojit. Proto je lepší už předem rozkmitat při té implantaci, aby nebyla tolik poškozená. Zajímavostí, která u karbidu funguje poměrně dobře, si můžu říct, a u křemíku je mnohem, mnohem citlivější, je, že využíváme té krystalické orientace a jsme schopni implantovat pod daným úhlem, přesně v té C ose, a i s malou energií jontu jsme schopni, ten je schopen proletět, on vidí skrz tu mřížku a je schopen proletět poměrně hluboko, takže jsme schopni dělat hluboké profily pomocí nízkoenergetických implantů. Co karbit nemá a křemík má, je difúze dopantů. V křemíku, co naimplantujete, zažíháte, tak se krásně rozleze, máte prostě difundované profily, dá se to používáte v návrhu té součástky. U karbidu, co tam dáme, to tam zůstane. Víceméně nějaká difúze tam existuje, ale je to komplikovanější proces. Můžeme zatím brát, že difúze dopantů v karbidu neexistuje. A aktivace dopantů, jak to zabudování mřížky, zahojení té mřížky potom poškození od implantace, to se dělá za vysoké teploty, nějakých 16 až 18 stupňů. A musíme chránit povrch té mřížky, protože při těchto teplotách už nám může zase něco sublimovat, můžou nám migrovat molekuly po povrchu. Takže chráníme ten povrch tím, že na tu desku naneseme tenkou vrstvu fotorezistu, který používáme v jiných fotolitografii, a spálíme ho. On vznikne prostě carbon cap, tomu říkáme prostě uhlíková čepice, která chrání ten povrch před tím, aby ty molekuly mohly kdekoliv migrovat. Oxidace. Karbit má výhodu v tom, že oproti třeba jiným materiálům, které by mohly vyplnit ten prostor pro tu výkonovou elektroniku, že stvoří vlastní oxid, stvoří SiO2. Ale oxidační rychlost je nižší než u křemíku, takže nelze růst tlusté oxidy. Skutečně máme tenoučké oxidy a hlavně ty hradlové, používá se to hlavně na ty hradlové oxidy. Oxidace je taky silně anizotropní a je 8x až 15x rychlejší na té spodní straně, na té C straně. Ale je to samozřejmě nějakou funkcí, když vyleptáte příkop, vyleptáte trench, tak údolí, nevím, budu používat slovo trench, je to prostě tam příkop do té desky, tak tam spojitě měníte tu funkci, měníte tu anizotropii a roste vám jiná tloušťka oxidu na té straně než na těch horních hranách. CVD, leptání, nanášení vrstev,
Tady to naštěstí funguje stejně jako u křemíku. Můžeme deponovat oxid z plynné fáze, používáme to na hardmasky, když máme nějaký proces, kdy potřebujeme třeba karbid vyleptat, použijeme oxidovou masku, která je schopná to vydržet, to leptání. Oxid používáme jako mezikovová dielektrika, když už potom nanášíme kovové vrstvy, nebo různé další separační vrstvy, spacery, na spacery mám zvláštní slide, a pasivace toho celého čipu. Nanášení kovů, to je taky stejné jako u křemíku. Tam není prostě důvod, aby to bylo ani jiné, akorát měníme třeba ty kovy. Pro vrchní kov používáme slitiny hliníku, nejčastěji alců, a kovy pro šotky kontakt, kovy používáme obecně nikl a titan. A omický kontakt je nutné vytvořit silidací, ať už toho niklu nebo titanu, že my deponujeme čistý nikl nebo čistý titan, zažíháme to velice rychle a vzniká nám reakce toho kovu s křemíkem, který je v tom karbidu křemíku, a vzniká nám nikl silicit nebo titan silicit, který vytváří ten dobrý omický kontakt, anebo naopak šotky kontakt ve specifických podmínkách. Všechny depozice se ale můžou dělat teprve po té aktivaci dopantu, protože před ta aktivace dopantu je prostě 1600 až 1800 stupňů, takže byste si, všechno by se vám rozteklo, všechno by vysublimovalo. Prostě musíte si vytvořit ty svoje implanty pomocí těch masek, všechny masky sundat a potom zase můžete teprve pracovat s tou deskou. Mokré leptání, myšleno tím nějaké kyseliny a podobně, nulový účinek na SIDS. Je to výhoda, že to můžeme použít dobře na to čištění od všech kontaminantů, ať už organických a anorganických. Můžeme si dobře sleptávat oxidy, třeba právě v kyselině fluorovodíkové. A jediné, jak jsem zmiňoval, jediné, co leptá karbid, jsou silné zásady, a to při zvýšené teplotě. Suché leptání ale používat můžem, což znamená plazmatické leptání. V plazmakomoře máme jonty, které buší do povrchu, a je to anizotropní proces, takže nám umožňuje vytvářet ostré hrany, trenče a podobně. Je to stejný proces jako u křemíku, ale pomalejší. Prostě ten karbid je mechanicky odolnější, je tvrdší a všechno tam trvá díl. Takže to používáme k čištění povrchu, můžeme třeba celý pár nanometrů odleptat, leptat trenče anebo leptat terminace. Terminace je ukončení toho čipu, no, té součástky. Fotolitografie a spacery, tohle naštěstí funguje stejně jako u křemíku. Pro ty, co neví, využíváme vlastně nějaké masky, kterou si nakreslíme, to je ten základ, to je ta designová práce. Si nakreslíme masku a potom na desku naneseme fotorezist a přes tu masku ten fotorezist vytvrdíme světlem a potom sleptáme nevyexponovaný fotorezist, anebo naopak vyexponovaný, záleží na typu fotorezistu. A to je ten základní princip k tomu, jak můžeme cíleně vytvářet nějaké struktury. Jenomže minimální rozměr je daný použitou fotoplatformou a difrakčním limitem použitého světla, takže se pohybujeme, v našich technologiích se pohybujeme na nějakých 0,5, 0,6 mikronů, což nemusí být stačí to na spoustu věcí, ale nestačí to na jiné věci. Takže používáme, a samozřejmě mohli bychom mít jinou platformu, mohli bychom mít ty platformy na výrobu procesorů a tak, ale to zase bavíme o jiné ceně a jiné rychlosti. Takže používáme další triky, nebo spíš ustálené procesy už, spacery, jako je děliče. A když využijeme depozic a leptání pro samoorientované procesy, nemusíme potom spolehat na to, že se nám ty masky podaří stejně naorientovat na sebe, a můžeme vytvářet submikronové struktury. Vezmeme nějakou tu masku, kterou jsme si vytvořili právě tou fotolitografií, a izotropně z té CVD metody, z té chemické depozice pár, tam naneseme třeba oxid nebo polykřemík a potom to dáme do plazmakomory, která nám to ze zhora odleptá. Ona leptá skutečně jenom ze zhora, takže nám zůstanou spacery. Zůstanou nám ty dva děliče na stranách a ty najednou můžou mít mnohem tenčí rozměry, menší rozměry, než co nám dovoluje ta fotoplatforma. Takže to používáme třeba právě na definici kanálu u MOSFETu a podobně. SIDS součástky typické, které se tedy dají vyrobit tady těmi
kombinací těchto procesů. Diody byly ty první, které se na karbidu použily. A jak PN diody, tak Schottky diody jsou možné. PN dioda prostě nám usměrňuje proud. Ale u karbidu, nebyl by to karbid, kdyby to nemělo svoje specifika. PN dioda nám má úbytek napětí v propustném směru asi 2,5 V, 0,4 V. Ale má nízký svodový proud. Prakticky nic nám, když je v závěru, tak nám prakticky nic neteče. A Schottky dioda má nižší úbytek, ale má větší svodový proud a nižší saturační proud. Takže řešení je prostě skrze inženýrské kombinace obou. Říká se tomu JBS, Junction Barrier Schottky, nebo MPS, Merge Pin Schottky. A víceméně na tom diagramu, na té desce, budeme mít Schottky kontakt i ohmický kontakt na stejné hraně. A potom, když přiložíme napětí, tak nejdřív se nám sepne ta Schottky dioda do svého saturačního proudu a potom, když překročíme napětí PN diody, sepne se nám PN dioda a může to diodou téct obrovský proud s nízkým odporem. Takhle je typicky nějak, jak vypadá ta dioda, tady je se zaleptaným trenčem a v závěru ten P plus region, tam, kde tvoříme ten ohmický kontakt, tahle oblast se celá uzavře a on to chrání ten Schottky kontakt před tím, aby na něj dosedlo vysokoelektrické pole a tekl tam velký svodový proud. A naopak v propustném směru nám ten P kontakt umožňuje vést ty vysoké proudy. A ta driftová oblast, jak bylo naznačeno, právě nám rozkládá to elektrické pole v závěrném směru. JFET, taky součástka, která je jedna z prvních, co se na karbidu dělala, a to je tranzistor řízený polem s přechodovým hradlem, je to trošku tedy název dlouhý, prostě používá se JFET. A výhodou téhleté součástky je, že má velice nízký odpor v propustném směru, ale je to vykoupené tím, že je typicky normally on, je stále zapnutý, prostě přiložíte na něj napětí a teče vám proud s nízkým odporem, výborné. Ale zákazníci a často v těch aplikacích potřebujete tu součástku teprve zapnout, nechcete jít, ať vám teče pořád. Takže se tam k tomu, do stejného package často, do stejného modulu, se přibudovává SI MOSFET, levný SI MOSFET, tomu zapojení se říká kaskoda, a to vám umožňuje vám to řídit ten JFET stejně jako normally off, jako kdyby byl normally off. Tady vlastně jsem jenom recykloval obrázek té diody, ale liší se to v tom, že vlastně místo toho Schottky kontaktu tam máme nějakou N plus vrstvu s kontaktem, source kontaktem, a ta P plus vrstva, kde byl ten ohmický kontakt, tam máme teďka kontakt na hradlo. Když na hradlo připojíme kladné záporné napětí, vytlačíme elektrony a zablokujeme možnost toku elektronů mezi sourcem a drainem. A zajímavostí toho JFETu je to, že zajímavostí karbidu je to, že nemáme úplně dobře ustálený CMOS proces, nemáme komplementary tranzistory. Takže logika se v karbidu dělá velice špatně. Ale jsou aplikace, které by stály za to mít logické obvody, které jsou schopny vydržet 450 stupňů třeba. A jedním z tím cílem, jak to udělat, je právě vytvářet komplementary JFET, který se v karbidu dá dělat. A tady máme P a N kanál a různým napětím můžeme, jeden je zavřený, jeden je otevřený. Můžeme vytvářet tedy logické obvody a tohle je základem pro ty součástky vysokoteplotní a velice odolné součástky. Poměrně dobrý článek na IEEE Spectrum, a to je skutečně umění titulku rádio, kterého bychom mohli poslat do pekla. A vydrželo by. Víceméně teoretizuje se to pro, nebo použití je právě pro velice náročné prostředí, tedy Venuše, obecně kosmický výzkum, anebo naopak týmy v Japonsku mají zájem právě o součástky radiačně odolné právě pro třeba roboty, které by mohly vyklízet Fukushimu a podobně. MOSFET je ten hlavní tahoun z technologie. Všichni zákazníci chtějí MOSFET. Je to tranzistor řízený polem a výhodou toho MOSFETu je, že umožňuje vést při záporném napětí na drainu
Bipolární transistor to neumí. Bipolární transistor, PN, opět jedna z prvních součástek na karbidu, která se vyrobila, nebylo to tak těžké, ale zákazníci ho nechtí, protože právě pro ty vysoké napětí potřebujeme ty vlastnosti, které ten MOSFET udává, což je to vedení v záporu napětí. Integrovaná body dioda, tady vlastně máte, je tam zabudovaný PN přechod. Máte tady vlastně ten hradlový oxid a ta mezi tou N plus vrstvou a touhle N vrstvou a tady přes to hradlo vytváříte tenkou N vrstvu, přitáhnete elektrony, které vám umožní tok elektronů a spuštění součástky. Tou tloušťkou epi, tou driftu, to jenom tady opakuju, definujete to závěrné napětí. Karbid, který, jak jsem říkal, tvoří oxid, můžete prostě ho v kyslíkové atmosféře ho můžete vyžíhat a on vám vytvoří oxid, ale ten oxid není úplně tak dobrý. Je nutné ho ještě pasivovat v dusíkaté atmosféře a to je tím, že my neoxidujeme jenom ten křemík, my tam máme i ten uhlík. Vznikají tam různé neukončené vazby, vznikají tam uhlíkové klastry a obecně vznikají prostě nábojové pasti. A tam je teďka skutečně zájem celé vlastně karbidové komunity, celé power electronics komunity na to, jak to hradlo vylepšit. Možností taky další, jak ten MOSFET vylepšit, je vyrábět trenčové součástky, vyrábět zaleptané do a mít to hradlo na boku. Potom mám nějaký další obrázek. Tak, jak vlastně ta součástka jedna vypadá, tady je zakreslená, tak tady je samozřejmě zakreslená polovina. Můžete to otočit a mít jich vlastně více vedle sebe. A takhle skládáte ty stripy, takhle ty vlastně ty pruhy těch gateových, těch hradel. Skládáte víc a když jste schopni je udělat blíže sobě tenčí, klesá vám vlastně odpor té součástky, protože více napětí, více proudu dokážete nacpat do stejné plochy. Potom vlastně ta součástka jako z vrchu vypadá nějak takhle, máte dva kontakty ze zhora, dva až tři, ten source pad a jeden gate pad, můžete gate pady samozřejmě, ta architektura, to je zase další inženýrská práce, ale zhruba takhle nějak si tu součástku můžete představit. SIDS v onsemi znamená, že jsme schopni dělat všechno od substrátu až po systémy. A to je už dlouhá tradice, jak už v Tesle Rožnov, vlastně, že jsme schopni narůst si materiál a použít a ten materiál použít až do výroby součástky. SIDS jako materiál wafering i epi je tedy interní proces v onsemi. A výroba součástek, planární MOSFETy jsou v portfoliu, jsou v nabídce a vývoj probíhá trenčových součástek, která nám umožní právě se mít všechno blíž u sebe a vést více proudu na menší ploše. A výroba je kompatibilní se 150 mm průměrem až po ten 200 mm. To je to, co nás čeká v budoucnu. Součástky on se mi nabízí pro zákazníky, že buď dodají wafer takhle, už i s vyrobenými, tady jsou například vyrobené nějaké diody po metalizaci, vzadu je celá kovová vrstva, krásné zrcátko. Buď si to zákazník může koupit takhle a sám dělat, sám si to nařezat, sám si to zabalit, anebo on se mi nabízí, vlastně to nařeže, zabalí. A nebo potom i různé moduly a subsystémy, různé H-bridge, traction invertery a takové věci, hybridní i čistě karbidové, jednostranně, oboustranně chlazené a potom vlastně při tady těm designu se musí brát potaz to, ta aplikace, kam to přijde. A znát ty potřeby, znát ty limity té aplikace, aby skutečně součástka všechno dokázala zvládnout. Tak, teď přejdeme do angličtiny pouze jenom ve slidech, ale to techničtější slide skutečně typické té designové práce v tom, jak vlastně navrhujeme součástku. A tohle bylo prezentované loni na eScream, hlavní karbidové konferenci. SIDS dioda s vertikálním superjunction. A co to je superjunction? Na tom prvním obrázku diody jsme měli nějaký takovýhle nákres. A to elektrické pole v té diodě je tedy rozložené v nějakém lichoběžníku. A bavili jsme se o tom, že ten drift je právě prostě tam přidává ten odpor a současně prostě ho tam musíme mít, protože jinak by ta součástka neblokovala.
A když se posouváme do vyšších a vyšších napětí, tak ten drift tam přidává víc a víc odporu a my ten odpor tam mít nechceme, chceme mít co nejnižší. Tak se právě vyrábí nebo teoretizuje, funguje princip superjunction, super přechodu, že ten drift netvoříme už jenom unipolárně jednou vrstvou, ale máme vrstvy, střídáme vrstvy N a P. A potom nám to umožňuje to elektrické pole roztahovat nejenom od spodu nahoru nebo od hora dolů, ale současně i ze strany. Takže to elektrické pole už potom má spíše obdélníkový než nějaký lichoběžníkový tvar. Pro tenčí drift, tenčí superjunction je opět schopen blokovat vyšší napětí a jak je tenčí a více dopovaný dokonce i, tak má nižší odpor. Teoretické limity nakreslené někde na těch křivkách tady, ale když započítáte i jako pitch, jak široké jsou ty piláry, jak široké jsou ty oblasti a jaké jsou kontaktní odpory a tak dále, ten trade-off, tam, kde se vlastně láme to, že je výhodnější použít superjunction a kde je výhodnější stále použít nebo stále použít unipolární driftovou oblast, je zhruba na 1000 V. Jenže problém je, jak vlastně tyhle ty oblasti vytvořit. A tady jsme použili několik triků. Použili jsme dva přístupy. Jeden z nich byl klasický. Prostě použijeme vysokoenergetickou implantaci, naimplantujeme několik implantů za sebou, narosteme další epi, naimplantujeme několik implantů za sebou, narosteme další epi. A takhle budeme vytvářet vlastně tu oblast s požadovanou koncentrací a vždycky namaskujeme a naimplantujeme opačným implantem, hliníkem. Ale, jak jsem zmiňoval, co karbit umožňuje, je právě to kanálování. A to, že když implantujeme pod preferenčním úhlem, tak jsme schopni nízkou energií se dostat poměrně hluboko. Takže my jsme schopni tohle udělat a vyzkoušeli jsme si to a jsme schopni vlastně vytvořit hluboký profil, 2,5 mikronu profil, který stačilo jenom dvakrát zopakovat růst epi, abychom měli tlustou vrstvu superjunction. Ten device design, ten návrh té součástky, tohle musel samozřejmě vzít potaz, že my budeme implantovat pod nějakým preferenčním úhlem. Ten úhel je tedy 4% a je to ten, pod kterým je ta deska řezaná. A to tedy znamená, že tu diodu můžeme navrhnout jenom jakoby stripy, jako ty linky. A musí být tak, ať jsou paralelně s fazetou. Což se povedlo, fungovalo to a současně se nám povedl i návrh terminace, návrh toho kraje toho čipu, kde musíme elektrické pole rozložit do kraje. A povedlo se nám to navrhnout tak, že když jsme se potom ve fotoluminescenčním měření, která nám umožňuje, když je součástka v závěru a už tam teče proud, už je proražena, tak nám ukazuje, kde vlastně ten proud teče, tak se nám skutečně podařilo ho nacpat tam, kam chceme, do té aktivní oblasti. A to, co bychom vlastně čekali od té superjunction, jak by měla fungovat, my potřebujeme, aby ty dvě oblasti, ty dva pilary, ty dva sloupy, jak tomu chcete říkat, aby měly stejnou šířku a stejnou koncentraci nosičů. Říkáme tomu charge balance, aby skutečně ty náboje tam byly vyrovnané. Protože když se posuneme na jednu nebo na druhou stranu, tak v tom závěrem napětí nám to bude padat buď na jednu nebo na druhou stranu. Dostaneme nějakou parabolu, ale naopak v té on-state resistance, v tom odporu, když budeme mít více N oblasti, která primárně vede ten proud, tak samozřejmě nám ten odpor klesne. Takže je to skutečně zase nějaký ten, musíme najít ten trade-off, musíme najít tu balanc mezi tím, jak ta součástka má fungovat. A myslím, že se nám to povedlo. Trošku vás s těmi grafy provedu. My jsme zkoušeli tedy dva experimenty, kanálovaný a VHE, Very High Energy Implant. Měnili jsme dávky pilarů, měnili jsme šířky pilarů a současně jsme to sledovali i v pozici na waferu, jestli je to blízko fazety ve středu nebo dál. Protože nebyl to cíl tohle měřit nebo optimizovat, ale ta epi, narostené epi má variaci tloušky i variaci koncentrace, takže se ty tři křivky, modrá, červená, zelená, jsou různé pozice na waferu.
A skutečně se nám podařilo chytit ten trend paraboly závěrem napětí, tady taky plitčí. A současně se nám podařilo chytit ten lineární trend toho odporu. Ale nejlepším závěrem je právě to, když jsme to normovali na mikron superjunction tloušťky, tak jsme dostali stejné hodnoty, zhruba nějakých 220 V na mikron superjunction struktury. Což jakoby je věc, kterou krásný výsledek, krásný paper opublikované na konferenci, jsem s tím byl. Ale samozřejmě teďka je to věc, kterou přineseme v té firmě dále a můžeme se podívat na to, co stojí víc. Jestli stojí víc investovat do implantátoru, který je schopen držet pořád ten daný úhel, nemít žádnou deviaci, anebo je výhodnější nechat radši třikrát narůst epi. A to jsou potom už věci, které jakoby pokračují dále potom po těch prvotních studiích, takové součástky. A závěrem je, my jsme tedy v našich tloušťkách té superjunction oblasti, my jsme se pohybovali tak, že jsme měli tedy nějakých těch 5 mikronů a dostali jsme se tedy na závěr napětí zhruba 1000 V. Tam, kde ještě nevidíme benefit oproti klasické ne superjunction diodě. A skutečně, když se vrátím k tomu jednomu obrázku, který jsem ukazoval na začátku, tam, kde se vyplatí zlepšovat ten drift, je u těch vyšších napětí, což kde jsme ještě nebyli. Ale ten graf měl by mít ještě třetí rozměr, a to je, jak se ta součástka chová v teplotě. A ta superjunction je schopná stále blokovat za vyšších teplot a současně má i nižší odpor za vyšších teplot než ten unipolární superjunction struktura. Takže i pro ty nižší napětí jsou aplikace, kde je výhodné dát si tu práci s tím, tu driftovou oblast takhle vytvořit. Kdybyste se o tom chtěli přečíst víc, máme jeden populárněji naučný článek v Compound Semiconductor. Normálně běžně dostupné, bez nějaké licence, bez čehokoliv, takže jenom si vyhledejte Compound Semiconductor z května 2022. A tam je právě tady ta krásná fotka, kterou kolega Roman Maloušek udělal při výrobě, a je to vlastně, jsou všechny ty struktury vyrobené a ta deska je připravená právě na metalizaci. Po té metalizaci už to vypadá takhle, už tam nevidíte krásné ty barvy, už tam nevidíte ten inženýrský rozhoz toho, jak jsme měnili šířky pilarů, jak to hází různé barvy, difrakční mřížku, jak to dělá, tak dále. A skutečně tady mě ta fotka neuvěřitelně líbí. I to ukazuje právě to, že skutečně vyrábíme v průhledném materiálu. Vidíte tu vakovou pinzetu pod tím. A to pořád mi to přijde trošku jako sci-fi tohle. Samozřejmě ten akademický článek prezentovaný na konferenci můžete najít pod tímhle názvem na Material Science Forum. A teď ta nazelená revoluce, ten podtitul toho, té mojí přednášky. Proč bych to tak nazýval, proč myslím, že to je správný název. To, co všichni, celý svět teďka o tom prahne, a to je elektrifikace. Nejenom elektromobily, ale obecně elektrifikace, přesun na elektrické pohony. A část toho máme hotovou, jo, samozřejmě. Tramvaje, trolejbusy, vlaky, a samozřejmě i ta výroba elektrické energie, soláry, větrníky. A je tu dva grafy a jedna citace, kterou bych rád zmínil. Já jsem nastupoval do Oncemi v roce 2017 a v roce 2017 byste koukali na ten levý graf, kolik se prodalo čistě elektrických vozidel ve Velké Británii. Bylo to nějakých 2000 vozidel. A v momentě, kdy vlastně já jsem teďka 5 let ve firmě, což jenom jakoby na tu časovou osu, ať si to dáme nějakého, tak prostě za těch 5 let vzrostl ten objem těch prodaných vozů za daný měsíc, je prostě už čtvrtina. Ať už to jsou plug-in hybridy, anebo čistě elektrické vozy. Tam prostě trh, zákazník chce elektromobily a poloviční průmysl se tomu přizpůsobuje a Carbit je jeden z těch nástrojů, jak ta elektromobilita může být schůdnější, větší dojezd, a to číslo mám připravené, a jak prostě ta elektromobilita může být účinnější. A zajímavostí taky opět doporučuji vygooglovat IEEE Spectrum, populárně naučnou divizi IEEE, rozhovor s šéfem Lucid, který vyrábí elektroauta, a skutečně tam mluví trošku o tom engineeringu toho auta, toho elektromobilu,
a že prostě není to jenom o té baterce, že prostě vylepší baterku, lepší baterku, lepší baterku, bude větší dojezd a tak dále. Je to skutečně o tom invertoru, je to o té elektronice, je to o té výkonové elektronice a skutečně tam přímo zmiňuje silicon MOSFET, silicon carbide MOSFET chip, který skutečně real drives, který skutečně žije dobře v těch vysokých napětích. Oproti jak Porsche používalo, myslím, že dva roky starší člány, takže už se to mohlo změnit, které stále používá IGBT, křemíkovou technologii. Takže jak výrobci, tak zákazníci chtějí tohle používat. A ten SIC pro elektromobily, a to číslo je 8 až 10%. Pokud navrhnete elektromobil tak, aby používal karbidovou elektroniku, protože to číslo je s hvězdičkou, musíte prostě nějaké věci upravit. Máte menší modul, prakticky nepotřebuje chlazení, ale je tam a jsou tam změny. Bude taky potřebovat, ať to celé funguje na vyšším napětí, takže musíte změnit i tu architekturu baterie, nebo ne architekturu, ale jak z ní dostáváte proud. Ale celkově tím karbidem nemusíte měnit jakoby nijak nic dalšího fundamentálně, tak jste schopni prodloužit dojezd o nějakých těch 8 až 10%. Máte tam vlastně potom, taky vám to umožňuje zvládat vysokonapěťové, tedy rychlé nabíjení, můžete prostě větší výkon dostat do té baterky za kratší dobu. A celkově ta elektrifikace vozů samozřejmě nepadá jenom na ten, tam, kde září ten karbid, ten powertrain, ten trakční invertor, nebo ty nabíječky, ty onboard chargers, ale současně i celém návrhu potom toho nízko napěťového ekosystému, jak stahujete okénka, jak si pouštíte klimatizace a podobně. Co ten karbid právě nabízí, je tedy ta účinná elektrická přeměna, která pro koncového zákazníka znamená delší dojezd. Vysokonapěťové, rychlé nabíjení, to co je skutečně překážkou podle mě k té masové adopci, takže prostě nabíjení trvá nějakou dobu. Vysoce spolehlivé pouzdření a škálovatelný systém pro různé typy vozidel, takže pokud chcete používat jiné napěťové hladiny právě v různých vozidlech, ten karbid to umožňuje vlastně jenom poměrně jednoduchou změnou té součástky, právě jenom tou tloušťkou driftu umožňuje vytvářet jiné napěťové hladiny. A ty samozřejmě ty elektromobily, to je takové populární téma, ale téma, které se moc nemluví a on se mi v něm není tak moc kované, ale stojí to za zmínku, protože tam je skutečně cítit nadšení ze společností, které se zabývají právě trakčními moduly pro vlaky a podobně, jako třeba například Alstom nebo Siemens. I prostě okamžitě vidí ty benefity toho karbidu křemíku v těch jejich modulech. Alstom dává nějakých 20%, se mu podaří snížit spotřebu vlaku, pro když použije karbidové moduly. Taky se mu podaří snížit cenu za údržbu, protože má menší, lehčí modul, který nepotřebuje aktivní chlazení, žádné větráky, žádné pumpy na chladivo, prostě chladí to tím vzduchem, který ploudí kolem toho vlaku. Taky ten modul je tiší, takže pro metro, pro použití ve městech, ideální. A dokonce i proběhlo to i jakými českými médii, když testoval právě, myslím, že Alstom, testoval pilotní linku na stockholmském metru, tak se jim dostalo až 35% úspor energie. Samozřejmě v nějakém testovacím provozu. Mitsubishi má podobné čísla, 35-36% pro prázdný vlak, pro plný nějaký 23%. Můžete dohledat, ale mně přijdou tyhle ty čísla, mi přijdou skutečně fantastická. A než se dáme k tomu poslednímu slajdu, myslím, že by na to potom vznikla otázka, a to jestli silicon carbid anebo gallium nitrid. Gallium nitrid i silicon carbid míří na poměrně podobné segmenty. Můžete vytvářet vysokonapěťové součástky v gallium nitridu. Ale obecně se carbid hodí na vysoké výkony ve vysokých teplotách, tedy tam, kde prostě se bavili automotiv, vlaková trakce, solární invertory nebo industriální motory. GaN, gallium nitridové transistory, se naopak více hodí na vysokofrekvenční spínání, mají vysokou mobilitu, vysokofrekvenční spínání zvládají dobře, což se bavíme o telekomunikacích, bavíme se o radiokomunikacích, radarech, 5G, 6G a i spotřebitelské elektronice, bavíme se o nabíječkách a podobně. Pro onsemi se plně položilo do karbidu.
On se sice totiž hodí do těch našich trhů, které, ve kterých už jsme pracovali, což je tedy ten automotiv a podobně. A ty zákazníci chtějí, požadují karbit. A obecně ty SIC materiály a součástky jsou vyzrálejší. Samozřejmě, jestli to jsou tu nějaký netridáři, tak nebudou souhlasit, ale z toho industriálního hlediska to tak je. Je to prostě vyzrálejší. To kombinace té robustnosti, designu a industrializace prostě už je, děláme ve větším měřítku a rozumíme těm součástkám více. A SIC právě dobře zapadá i do té existující infrastruktury. Vytváříme ho vlastně ve stejné lince. V Rožnově, tam, kde se prostě 30 let vyráběla křemíková technologie, tak tam najednou můžeme začít dělat karbidovou technologii. A ta nazelenalá revoluce, víceméně říčka se slovy, nazelenalý polovodič pro ekologičtější, úspornější dopravu, energetiku, průmysl. Udávaná hodnota, tedy 10% větší dojezd u elektrických vozidel a až nějakých 30%+ úspora energie u tračních systémů pro vlaky. Myslím, že se tam ještě chodí zmínit, že to je trošku tichá revoluce, že karbid využívá existující ekosystém výroby polovodičů a současně existující technologie, nepřináší tam nějakou jinačí změnu. O většině aplikací ten koncový uživatel vůbec nebude vědět. To metro pojede tišeji, pojede účinněji, ale ten pasažér prakticky nepozná, že to má karbidový trakční modul. Jestli je to revoluce nebo evoluce, ten karbid křemíku nahrazuje stávající řešení. O tom není žádný pochyb, ale myslím, že ten dopad těch změn, ať už elektromobilita nebo obecně trakce nebo industriál, ten dopad změny přijde, že je skutečně revoluční v těch číslech, ve kterých se pohybujeme. A pořád jsou tam výzvy, pořád to není to hotové, je to ještě práce na dlouhou dobu, je to práce na mnoho let. Karbid je náročný na výrobu, materiály stále drahý a jsou i mezery v porozumění některých aspektů, gateový oxid, defekty, jak je mitigovat a jak zvýšit výtěžnost a podobně. A co nás čeká, to jsou už takové odhady a spekulace. Dejme tomu v krátké době, během 5 let, přejdeme z těch 6-palcových desek, 12-palcovou, pardon, 8-palcovou, 200 mm tu nemám, ale přejdeme na větší desky, protože se na ně vejde víc čipů, ale ten proces výroby čipů už nestojí o tolik víc. Stojí nás jenom ten materiál, takže my přidáváme jenom, prostě bude to levnější, budeme schopni vyrobit více čipů za stejnou cenu. Masivní zvýšení výroby materiálu v tom objemu, prostě pod je potom hlad po karbidu, takže my musíme toho materiálu vyrobit prostě více. A současně s tím jde v ruku v ruce, jde to zlepšení kvality a redukce defektů v tom karbidu, ať máme více součástek z toho materiálu, které vyrobíme. Čeká nás obří prostě produkce MOSFET transistorů pro různé napěťové hladiny, pro různé aplikace, ale tohle je to, co zákazníci chtějí. Bude taky probíhat neustále probíhá vývoj MOSFETů, různé triky, různé pochopení toho, jak zlepšovat mobilitu, jak vytvářet trenčové součástky a jak dále redukovat odpor toho k té karbidové součástky. A čeká nás pokročilé chápání spolehlivosti, skutečně výzkumno-vývojová aktivita, včetně radiační odolnosti, včetně zátěže v naprosto nepředstavitelných prostředích, abychom prostě chápali, kde se ten transistor, kde se ta dioda může prostě rozbít a jak to zabránit, aby se tak stalo. Co nás čeká za 5 až 10 let? Tady už se pouštíme do skutečně spekulací, ale myslím, že tam už nás čeká ta kompletní proliferace SIC součástek, že prostě proleze celým průmyslem a veškerý poznatek, který máme z křemíků, bude ten veškerý návrh součástky bude nějakým způsobem aplikován právě do toho karbidového ekosystému. A čeká nás, a tohle už samozřejmě probíhá, ale už myslím, že tam můžeme čekat i provodní adopce dalších materiálů. A s těmi ty materiály, které můžou soutěžit s karbidem nebo dokonce předčít, jsou dva. Jsou gallium oxid a diamant. Gallium oxid má ještě větší kritické pole, asi 3x větší než SIC, má větší zakázaný pás. A jak pořád se vracím k tomu driftu, který tam přidává ten odpor, ale současně je tam naprosto nezbytný, aby blokoval, tak tady pro 1500 V nepotřebujeme 10 mikronů, ale potřebujeme 2. Zase redukce, pětinásobná redukce. Ale gallium oxid má nižší teplotní vodivost
Ale výhodou toho je, že ten materiál, pokud se samozřejmě rozjede výroba, zvládne se to, může být levný, protože se dá táhnout z taveniny. Gallium oxid tvoří taveninu a můžeme ho čochralského metodou táhnout. Dalšímu studiu doporučuji opět IEEE Spectrum. Vygooglete si gallium oxide, je tam dobrý review článek. U diamantu tam se bavíme o vysoké děrové mobilitě a vynikající teplotní vodivosti a víceméně se teoretizují aplikace plus 3 kV. Samozřejmě je tam extrémní cena a limitované endopanty. A ke studiu doporučuji opět review článek Donato 2020 Diamond Power Devices. Tak, tímto bych zakončil tu technickou část prezentace. Jenom v rychlosti právě o firmě Onsemi. Myslím, že to poměrně i zajímavé. Onsemi je tedy globální firma americká, máme sídlo ve Phoenixu v Arizoně, nějakých 29 až 35 tisíc zaměstnanců, vývojové centra po celém světě a vyrábíme i v celém světě a v tom Rožnově právě poměrně veliká fabrika. A v Rožnově, Rožnov, ta historie se píše už dlouho, vzniklo celé Tesly Rožnov, kde 1957 vyroben první germániový transistor, pouhých právě nějakých 10 let po Bellových laboratořích, tam skutečně ten Tesla Rožnov skutečně šlapala na paty světovým lídrům. Samozřejmě vývoj pokračoval, vyroben první křemíkový transistor, pak barevné obrazovky a tak dále. Samozřejmě po revoluci rozdělení na Tesla Sesam a Terosil, výroba křemíku, nastupuje spolupráce s Motorolou a dále. Tesla Sesam a Terosil se přejmenovávají On Semiconductor Czech Republic, kde vzniklo vlastně přejmenování a On Semiconductor se stává 100% vlastníkem. 2007 výroba prvního 8-palcového křemíkového krystalu, další akvizice a tak dále. Kvalifikace soj technologie, není to přednáška o křemíku, ale pořád dost používaná technologie a dále rozvíjená technologie soj, ale pro tuhle přednášku důležitý 2017 zahájení výzkumný vývoj na karbid. A karbid křemíku v Rožnově, tedy 2017 zahájení výzkum a vývoje, alfa toolset specifikace, to znamená nějaké první zařízení, na kterých můžeme karbidové součástky vyrábět, a ten wafering, tedy řezání a růst krystalů. Další nějaké toucher granty, pokud jste si někdo z akademie mysleli, že ve firmě se vyhnete psání grantů, tak nevyhnete. Ale skutečně ty granty nám pomáhají překrýt takovou tu a pomáhají nám i spolupracovat s univerzitami, jak překrýt ten výzkum, vývoj. 2020 wafering kvalifikace, první aplikace toho laser, toho Cabra splitu ve světě, další potom projekty toucher OP Peak a v současné době 2021 první 200 mm 8-palcový SIC vyleštěný wafer a 2022 letos první SIC EPI reaktor nainstalovaný a kvalifikovaný v Rožnově. Rožnov pod Radoštěm, tedy městečko v Beskydech, cirka 17 000 obyvatel, v dojezdové vzdálenosti žije asi milion obyvatel. Nejznámější asi atrakcí z Rožnova je tedy skanzen. Ilustrační foto, myslím, že dobře zvolené. Je to něco, co vám totiž na pohovoru neřeknou, a to, že budete 5 měsíců v roce škrábat auto. Skutečně jsme v horách. A moje práce jako ten ticket engineer nebo SIDS development engineer je, já využívám simulačních nástrojů, používáme software Synopsys Ticket pro návrh součástek. A je to pomocí metody konečných prvků schopen navrhovat, jak proces, jak se ta součástka vyrobí, implantaci, oxidaci, vyleptání a podobně, tak i jejich elektrické vlastnosti. Skutečně, když tady připojím nějaké pole, jak se součástka bude chovat, jaký proud tam poteče. A tohle používat pro návrh a optimizaci. Potom to samozřejmě musíme přenést do nějakého experimentu, do nějaké výroby, takže návrh sady, návrh prostě to se vyrobí pro ověření designu nebo nějakého konceptu, nebo taky si samozřejmě potřebujeme dělat experimenty, abychom vůbec pochopili nějaké fyzikální závislosti, které v tom karbidu běží, takže návrh těchto experimentů a samozřejmě spolupráce s lidmi v procesu, procesní integrátory, procesní inženýři, kteří skutečně s těmi stroji pracují, pomáhají nám ten experiment vytvořit. S tím samozřejmě potom
do toho padá nějaké zpracování dat, nějaká ta data science na tom, jak to, co vlastně na všechno z toho leze. A příklady projektů, na kterých jsem pracoval, než jsem se dostal ke Karbidu Křemíku, začínal jsem na samozřejmě křemíkových technologiích BCD, Bipolar, CMOS, DMOS, technologie, která zvládá logiku i nějaké výkony, integrované MOSFETy pro 180 nanometrový proces, bylo to pro naši továrnu v Oregonu, v Americe. Poměrně taký zajímavý projekt, že moje PhD, moje dřívější studium bylo založené na optice. Navrhovali jsme plazmonické filtry, v té době on se mi mělo ještě hodně velkou divizi na optické čipy, na kamery prakticky. A ověřovali jsme plazmonické filtry, jestli by nešli použít jako barevné filtry právě pro kamerové čipy. A ty výhodou těch plazmonických filtrů je, že vlastně stačí nanést tenkou vrstvu hliníku nebo stříbra a vyleptat do ní díry ve správné velikosti a ve správné rozteči. A potom to právě na plazmonickým jevem, že se šíří světlo podle těch kovových vrstev, těch kovových rozhraních, schopno vytvářet filtry. Spolupracovali jsme s CEJTECem, projekt hotový, dokonce pak i opublikovaný, ale do výroby to nešlo. Ale myslím, že to ukazuje, že i můžeme dělat takové zajímavé věci a skutečně něco nového zkoušet. A případovou studii jednu jsem taky dělal právě na terahercové součástky, že když máte buď třeba gallium nitrid, anebo křemíkový MOSFET s velice krátkým hradlem, jste schopni tam udržet terahercovou plazmonickou vlnu. A taková případová studie právě na to studium těchto jevů s krátkým kanálem. A potom jsem vlastně přešel na karbid křemíku. Ty výsledky nějaké, ty publikovatelné, právě na tu superjunction diodu jsem nějaké ukázal, nebo si prosím najděte compound semiconductor. A tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost. A samozřejmě, pokud vás něco takové zaujalo, on se mi nabírá. Takže děkuji. Tak jo, pane doktore, ještě jednou moc děkujeme za skvělou přednášku. Doufám, že se tady do těch 5 let sejdeme, abyste nám mohl říct, jestli ty vaše predikce vyšly. A teda spíš asi v letním semestru, protože aby se musel škrábat auto v zimě. A teďka, jo, dotazy, kdo má dotazy, tak zvedněte ruku, já vás oběhnu s mikrofonem, tak začnu tady. Z toho karbidu křemíku už se povedlo vyrobit diody, které za mých mladých let se nazývaly diody Zenerovy. Nebyly zničeny, když skrz ně tekl proud závěrným směrem, to přežili a jinak usměrňovali v propustném směru. Ano, dá se taky vyrobit, ale asi trh pro to není, my je nevyrábíme. Vyrobit se to dá. A jak vypadá prostorově krystalická mřížka tohodle karbidu křemíku? Připomíná rozmístění atomů křemíku a atomů uhlíku tak nějak grafit, který je teda čistě uhlíkový? Při pohledu ze zhora ano. Právě proto je ten karbid dobrým substrátem pro růst grafitu, že vlastně při pohledu ze zhora na tu vrstvu tam skutečně vidíte tu šesterečnou strukturu. Takže má tu hexagonální strukturu stejnou jako ten grafit. Takže jako v takovej té vrstvě se střídavě vytvářejí oka šestihraná a střídavě křemík, uhlík, až je to oko ukončený, jo? Ano, ano. Tady myslím, že na jednom slajdu bych to mohl mít. Tady je to trošku vidět, kdy vlastně střídáme ty vrstvy tak, jak jdou po sobě, tady čtyřhásic. A možná se to tak krystalograficky složitější, jak to roste a jak otáčíme takové pyramidky vůči sobě, tak to nám dává potom ten polytyp. Ale ano, máte pravdu, skutečně se střídají ty vrstvy SIC, SIC, SIC. A když jste mluvil o účinné přeměně elektrické energie, to jste u tohohle materiálu rozuměl to, že tam dochází k menším tepelným ztrátám, když se střídavý proud usměrňuje nebo se vyrábí se stejnosměrnýho zase střídavý a tak dále, jo? Přesně tak, ta součástka má malý vnitřní odpor, takže nestrácíme tolik v té součástce do tepla. A pak ještě začátek výroby. Mluvil jste o křemičitém písku a o tom koksu.
mám za to, že asi ten písek není takovej, který je dobrý pro betonáře, že spíš potřebujete písek, ze kterého skláři vyrábějí laboratorní sklo pro chemii, jo? Ta silika. No, tak má někdo ještě další. Děkuju. Díky moc. Jo, hned vám tam zaběhnu. Se hlásil někdo dřív. Dobrý večer, tak úžasná přednáška, se mi líbí nový materiály, zejména pač moje generace pamatuje jako začátek tristorů a její vývoj a používání výkonové elektronice. Jenom co mi tam trochu chybělo je, jaký jsou teda skuteční třeba frekvenční parametry takových prvků pokrokových, řekl bych jako, jo, čím vyšší frekvence spínací, tím je to. Je to tak, tam do těch frekvenčních závislostí jsem se nepouštěl, ale obecně, co teďka na projektu dělám s kolegou, tak třeba u diod, tak jsme byli skutečně na tom dobře ve spínání. Že jsme, jako nebylo to nějak fundamentálně horší nebo něco, že bychom měli vysoké spínací ztráty. Prosím? Než křemíkové. A ty MOSFETy? U těch MOSFETů je to samozřejmě, je to celé složitější a rozlišujeme hard switching, soft switching, induktivní spínání a tak a je to součást, je to něco, co se řeší aktivně, ale čísla tu na prezentaci nemám. No to nevadí, řekněme, že se to nějak podaří, protože samozřejmě ty spínací vlastnosti těch prvků ovlivňují kvalitu těch měničů vůbec. Jako ať frekvenčních, tak nebo tak. Je to... Jinak s tou elektromobilitou já to vidím poměrně černě. Když si člověk zkusí spočítat náhradu jednoduchý benzínové stanice, která bude mít, já nevím, 20 kubíků nafty, 20 kubíků benzínu, 8 stojanů nebo víc třeba, tak když si spočítá, jaká by tam musela být jednak malá modulární jaderná elektrárna vedle stanice by to pokryla, ale jinak jo. Je to nepředstavitelný. Jo, já to ten komentář chápu a odpověď na to nemám, nejsem expert na sítě, nejsem expert na dobíjecí systémy, ale já tam spíš vidím to, že kde jsme byli před 5 rokama a kde jsme teď. Kde je ten tah nebo tlak, tak tam se cesta vytvoří. To není tak, to je tlak, jo, ale jinak jako ty kapacity opravdu na tu náhradu ekvivalentní obslužnosti třeba je zatím, aspoň v mých očích, jsem už starší člověk, si neumím. Myslím, že dobrý typ na další přednášku tady. Jo, určitě běžím. Vy máte contract manufacturing, to znamená pro třetí stranu byste i vyvinuli nějaký MOSFET? Nemáme. Nemáte. Děláte jenom svoje produkty. Nebo myslím, tady šéf výzkumu vývoje může potom odpovědět. Jo, tak vydržte, ale jako contract manufacturing, jakože... Dobrý den, co máte konkrétně na mysli? Všechno, toto všechno děláme, ano. Na Karbidu asi úplně ne, tam je... Máme svoje portfolio výrobku samozřejmě, které reflektuje zájem trhu a toto prodáváme zákazníkům. Pokud byste byl velký zákazník a přišel s nějakým požadavkem... Když si chcete 100 milionů tak čipů, tak můžeme bavit. No. Tak, prosím, tak... kontaktuje naše marketingové oddělení. Domluvíme se. Domluvíme po přednášce. Jo, dobře.
Díky moc. Díky. Já bych vám zkusil odpovědět. Já dělám taky ve výkonových součástkách. Ty věci se nevyrábějí na zakázku, ale vy řeknete na pěťovou třídu, proudovou třídu, a oni vám vyrobí, poskládají do modulu, co chcete. To znamená, to není tak, že vám někdo bude od začátku vyvíjet nějakou součástku, to je zbytečný. Jo, protože oni vlastně vyrábějí různé velikosti čipů, tím škálujete proud, pak je dělají různě tlustý, tím škálujete napětí a vy si v tom najdete svoje. A věřím tomu, že když se podíváte po netu, tak už tam máte všechno, co chcete. Jo. A vám bych odpověděl, vy jste nadšel na tristorech, já dělám tristory 15 let vývoje, tak ty běhají na 50-60 Hz a do kHz. Karbidový tranzistory uvoží něco, co je třeba jako solid state transformer. Jo. Takže jednou budete jezdit ve vlaku, který nebude mít transformátor navinutý z mědi, ale bude tam mít karbidový měnič solid state transformer. To je jeden příklad a tak dále. Takže to jde opravdu do jiných frekvencích a to potom umožňuje to, že vlastně, když jedete na větší frekvenci, tak vám se zcvrkávají velikosti pasivních součástek, takže proto to pak může vážit polovičku, jo, a tak dále. Mohli se bavit až do rána o tomhle. Ten obor je obrovsky dynamický. Jo, a já bych měl na vás dotaz. Jste nám tu ukázal spoustu věcí, ano. Ale já když si vyrobím součástku a vyleze mi z linky, tak první, co jdu si oměřit, jestli mi blokuje. Jo. A když mi neblokuje, tak mi nefunguje zakončení přechodu, a to jste nám neukázal. Junction termination, zakončení přechodu. A mě by zajímalo, jaký používáte na tom karbidu. Protože to je taková často achilová pata, že jako i ve škole, jako když jsme učili vždycky, tak jsme učili ty struktury, ale vlastně jsme těm studentům nikdy neřekli, že vám musí nejdřív fungovat zakončení přechodu. Proč? Protože to má 3 MW na centimetr, ten karbid křemíku, ale když to vleze na povrch, co tam je, vzduch, a to má 20 kV na centimetr, tam se vám to procvakne. Takže jak to pole roztáhnete na povrchu, abyste to prodal? Junction termination extension. Používáme implanty, které roztahujeme do šířky a nemůžeme sdílet cross-sectiony, nemůžeme sdílet vlastně ten skutečný návrh, protože tohle je proprietární, ale používáme... Čím to pasivujete? Prosím? Čím to pasivujete? Můžeme říkat? Oxidem. Oxidem. Jo, to mě fascinuje právě na tom karbidu, že vy máte materiál, který je obrovsky pevný a pak to pasivujete takovou věcí, jako oxidem. Právě, že tím návrhem terminace jsme schopni to pole roztáhnout tak, že do toho ten oxid nevidí už to vysoké pole. No. My děláme součástky na křemíku a pasivujeme DLC, diamond-like carbon. Diamant uhlíkem, jo. To je paradox, jako... Mm-hmm. Křemík versus... Ale samozřejmě potom zase jako ten návrh terminace potom třeba hraje do toho switchingu, že prostě když máme tu terminaci obrovskou, máme tam už posuvné proudy a kazí nám to ten switching. No hlavně vám to zabírá plochu, kterou byste použili na... Přesně tak, no. Tam... Děkuju. Jinak se mi to moc líbilo, díky. Děkuju. Díky moc, tak ještě nějaký tamhle... Jo, tam já pak se vrátím. Tam doběhnu ještě k pánu. Já bych se ještě zeptat, že ten materiál je nazelenalý. To je daný tím, že kdyby tam nebyl takový zářez v tom spektru, tak by byl nažloutlej, že jo? Ale jo. Ten zářez tam pouští modrou barvu a žlutá s modrou dohromady dává tu zelenou a mě by zajímalo, jestli ten zářez v tom spektru, jestli je to nějakým způsobem jako důležitý, nebo kdyby tam nebyl, jako čím je to daný fyzikálně, jestli je to... Tam je nějaký mimopásový přechod, který to právě absorbuje a máme tam... Je to dané krystalovou strukturou, je to dané prostě pásovým diagramem toho materiálu. Ale je to přímý pás, zakázaný pás, normálně přímý polovodič, protože to může fungovat jako dioda, předpokládám, jako LED dioda. Ano. A tohle je prostě, no takhle, je to důležité, nebo kdyby to tam nebylo, tak to bude fungovat stejně. To bude fungovat... No, pouštím se na velice tenký led, jestli by to fungovalo stejně. Pro nás je důležitý ten hlavní, zakázaný pás. To, že tam jsou potom nějaké někde další přechody mimo, už tak pro tu elektroniku není tak důležité. Jo. Pro optiku samozřejmě určitě ano, ale tady pro nás ne. Možná někdo má komentář za vámi na to? Jo, určitě. Využívám blízkosti mikrofonu. Mohli byste v krátkosti uvést nějaké součástky, které jsou dnes už komerčně dostupné? Ve srovnání s klasickými křemíkovými. To je víceméně
SIC, MOSFET, transistor si můžete koupit. Můžete si ho koupit z Mauseru, můžete si ho koupit z e-shopu. Prostě teďka a SIC, dioda, to si můžete koupit. Potom to je prostě, to je ta základní součástka, která je hotová, kterou si můžete koupit. Potom je samozřejmě o tom, jestli si koupíte další systém, jestli si koupíte celý modul, celý ten invertor nebo usměrňovač. To už se taky dá všechno koupit. To Karbid už je v prodeji. A jsou to ty diody, jsou to MOSFET. Je to dražší než křemíkový výrobek? Měl jsem tuhle debatu před přednáškou právě s nás na oddělení a my se prakticky k té ceně nedostaneme jako inženýři. Tohle určuje už jakoby obchodní oddělení a prodává to v těch milionech kusů. Vy ten trh znáte samozřejmě lépe než já, proto 10x. 10x bych tak nějak řekl. 10x dražší než ta křemíková součástka. Takže kdybych chtěl dvakrát menší invertor, dejme tomu 5 kW do solárního systému, tak budu platit samozřejmě 10x víc než stávající křemíkový. A tam myslím, že u těch domácích invertorů tam není ještě úplně výhoda toho karbidu. Že takže tam... jsem se těšil zbytečně. Možná. Jo, tady asi bude... Tak ještě nějaké dotazy? Jo, tam je taky ještě. Jo. Prosím. Dobrý den, zmínil jste součástky pro vysoké teploty. Mm-hmm. Jak je to třeba s pouzdřením, protože jsou různé roztažnosti u těch materiálů a vždycky s tím prostě byl problém. Já vás tam asi odkážu právě na ten článek, na ten IEEE Spectrum, kde to, je to pár týmů a vždycky na konferenci tu problematiku uvádí tím, v tomhle nezbohatnete, jo, když budete dělat součástky pro Venuši, ale je to, nevím, co se přesně používá, jsou to jiné materiály, ale samotná součástka si funkčně zachovává, ty dielektrika a ty kovy, které tam používáte, tam už zase přichází ten engineering a často dražší materiály než to, ale nevím. Dobrý, tak jo, ještě tak tady. Zmiňoval jste, že tyhle součástky jsou dost vzdorné pro vysoké teploty. Jak to vypadá, když je někdo začne mrazit? Jak se mění jejich elektrické vlastnosti? Tady nemám, ale fungují stále. Tam nemají takovou vysokou, vlastně oni mají tu intrinzickou koncentraci, takže to nejsou prakticky tímhletím ovlivněné, že bychom tam nějak generovali teplotně ty náboje nebo ne. Klesá nám, máme tam, je tam taková nepříjemnost a to je inkompletní nebo nekompletní ionizace dopantu. Takže my, když tam dáme ten hliník, tak on ne všechen může být v tu chvíli daný ionizovaný. A právě často dokážeme ionizovat teplotou a když snížíme teplotu, můžeme snížit právě i vodivost. Že právě ten hliník nebude všechen zaktivovaný. A takhle, když se tak říká, jak nás zachrání sluneční svět ve výrobě elektřiny, je tenhle materiál, co se o něm ví, už nějak použité k výrobě takových destiček, že z jedné strany leze kladný napětí, z druhý záporný, když se na to svítí slunečním světlem? Možná na jiné planetě by to fungovalo dobře, v jiné sluneční soustavě, ale tady máme skutečně ten zakázaný pás, máme 3,2 elektronvoltu. My na to musíme svítit UV světlem, aby to začalo absorbovat. Takže my vlastně nemá smysl z toho dělat solární články z karbidu. Má smysl tam použít tady tu šotky diodu v tom invertoru. Takže aspoň je dobrá ta věc, že se těmahle se výkon karbidovými plachtami nebude ničit úrodná zemědělská
bude. Tak jo, tak ještě jednou děkujeme moc za přednášku, za vaše dotazy. A tak doufám, že teda do 5 let se tady sejdeme znova, abyste nám řekl, jak se to posunulo. A díky moc, a tak když budete mít, budeme rádi, když přijete další týden příští. A hezký zbytek večera a díky moc. Díky.